Ty vole, René, co tady děláš? Kvůli bývalým nemám ani byt nic. Že jsem si vědoma všech Jimmyho podmínek. Platím ubytovnu a odchází. Takže kde je ta ubytovna, se ptám. A v pondělí příští týden nastoupí na odvykačku na sociální sítě. Dnes tady máme konec Shopaholika Dal na sociálních sítích číslo 351. Já už nevím toho jako tolik, kolikrát chtěla skončit, ale teď on prostě už má daný podmínky, že opravdu musí skončit. K tomu se ještě odstěhovalo od Reného, protože samozřejmě vy jste viděli moje minulý video, co se stalo, že René už to opravdu nedával a že vlastně volal s Kopačkou a řešili to tam. A samozřejmě ještě předtím se líkly zprávy, co si Adéla psala s jedním nejmenovaným týpkem. Takže můžu vám říct, že teď to zase začíná trošičku být zajímavý, protože už je tady další konec, to už je jak ulice, to je ještě horší jak Esmeralda normálně. Jenže víte, co je ještě na tom nejhorší? Nebo ne nejhorší, ale co je na tom divný? Že si ji prý přestěhoval k sobě Jimmy Steffis. Jo, je to ten, co chtěl, aby ona skončila na sociálních sítích? Je to ten, kdo jí pomlouval? Jo, jo. On tady ten týpek jako občas sem tam přišel k nám na stream, jasně, pohodě, beru to. Ale proč Adéle pomáhají jenom ti lidi, kteří ji chtěli zničit? Jestli se nemýlím, tak Steffis snad udělal to parte, ne? Myslím, že jako konec Shopaholik Adele, bla bla bla, konec TikToku CZSK, bla bla bla. To je jedno, jdeme se na to podívat, protože Adele tady nastavil nějaké pravidla, který ona musí dodržovat, a to je taky to, že nesmí streamovat asi 3 měsíce a že se půjde léčit. Ale já. Všichni víme, že to tak nedopadne, OK? Chvíli to vydrží, potom samozřejmě to zase bude jako bordel. Nicméně tady trošičku jakoby mi nahrává jeden facebookový komentář, co jsem viděl, respektive příspěvek od jednoho chlapa, nebo respektive od jednoho týpka, který je tam moderátorem, a ten říkal, že je to trošičku divný, že to připomíná extrémně ty požadavky, co chtěla po ní její rodina. Takže Bůh ví, jestli je třeba u něj, nebo jestli je třeba u té své rodiny. To jako se asi teďko nedozvíme. Nicméně máme tady ještě příspěvek od Adély, to se taky na to podíváme, ale teďkon se jdeme mrknout tady na Jimmyho. Jinak by the way budu streamovat i reakce, teďkon samozřejmě i Adélu, teda asi už ne, protože už nebude streamovat. Ne, samozřejmě, co to půjde, budeme tam mít i Adélu, takže určitě Twitch.tv/Aberon, ok, skočte tam, hoďte tam follow a by vám neuteklo samozřejmě žádnej novej livestreameček. A my už konečně jdeme na to, pojď, kámo. Ano. Byl jsem dneska pro Shopaholika. Jo, takže kdybyste náhodou nevěděli, takže dneska vlastně jí Jimmy Steffis stěhoval. Je tam ještě jedna nějaká slečna, která vlastně taky streamovala, něco o tom říkala, ale tohle to mi přijde nejzajímavější, protože jí sám osobně Jimmy stěhoval. Ano, vzal jsem si k sobě. OK. Spousta lidí mě možná za to odsoudí, ale... Je to divný, kámo, jako když jí nejdřív hejtíš a potom jí pomáháš. Prvně, než jsem to tak udělal, tak jsem ráno volal Adéle a řekl jsem Adéle spoustu mých podmínek. Není to nic, co by asi nebylo už pravidlem. Domluvili jsme se na tom, že Adéla nebude streamovat, Adéla nebude nic zveřejňovat, Adéla podstoupí 3měsíční léčbu, dostane ode mě finance na pokryt. Takže on ji bude ještě jako financovat. Prostě tomu nejde věřit. To. My všichni víme, že Adéla chtěla vždycky skončit. Ale my víme, že prostě to není možný. Kámo, jí se to zase převrátí v hlavě a ona prostě půjde znovu tu svoji starou písničku. Furt tohleto, tamto stream, bla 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 bla. Prostě tohle je jenom dočasný. Ona to nevydrží bez toho. Ale navíc, kámo, když jí to chceš financovat. Absolutně to nechápu, ale absolutně, bráško. Krytí svých problémů. Vyřeším do 14 dnů její auto, které se vrátí zpátky Cofidisu, od kterého má zapůjčené. Mám kolem sebe lidi, kteří už se o to starají, nebudu jmenovat a tak dále. Dojde k opravě auta, vrátí se zpátky Cofidisu, oni vyčíslejí tu škodu, ten rozdíl a tak dále. Adéla je v dluzích samozřejmě. Dobře. V pondělí jdeme za právníkama na úřady a tak dále. Jdeme i s Rykouškem, podmínka byla toho, že já osobně dojdu s Rykouškem k veterináři, ke svému veterináři, aby on mi řekl, v jakém je Ryko stavu, jaké potřebuje granule a tak dále. Adéla podstoupí 3měsíční léčbu. Lidi kolem mě se posnaží najít takovou práci, aby tam nebylo moc lidí, aby nebyla středem pozornosti. Kámo, proč já mám vždycky pocit jenom takový, že na TikToku všichni mají jako všechny známí, že na TikToku prostě ty vole mají svůj tým. Mně to přijde jako u Checklouda, kámo, ten má taky svůj tým, který se o něj stará. To jako všichni na TikToku mají svý týmy, to všichni na TikToku mají všude známí. Co? Jak? Mně se tomu nějak nechce věřit, kámo. Pozornosti a tak dále. Myslím, že jsem hluboko klesnul, nemyslím si. Adéla nebude na mém streamu. Já si pojedu dál svůj stream, svoje betly, zítra musím předělat obývák a tak dále. Adéla nebude na mém streamu, nebudete mít žádný informace. Adéla má zakázáno
jakékoliv komunikace. Prostě vole, 31letá holka, dospělá ženská, ty vole, a budou jí zakazovat, ale nesmí dělat tohle, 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 tohle. Já to na jednu stranu chápu, jo, na jednu stranu třeba chtějí opravdu pomoct, ale prostě nechápu jakoby proč, jo. Víte, kolik takových lidí je na tom ještě víc v háji než Adéla? Víte, kolik lidí musí být třeba i na ulici, kolik lidí ani nestíhá splácet to, co si nabrali, protože jsou akorát... No to je jedno, ale prostě takových lidí je spousta. Adéla má strašnou výhodu, že je prostě veřejně známa. Šířit a tak dále, někam dál a zmiňovat, jak se jí cítí a tak dále. Ale ona to nedá, zase si to posadit sama. To je dobrý komentář tady, souhlasím tak. S tím. Souhlasila s tím, není absolutně proti. Jasně, zatím. Postoupí léčbu. To ona dělá, no, nepodstoupí, samozřejmě, kámo. Protože vám řekne, že je zdravá, že nic nepotřebuje. Mým režimu bude pravidelně jíst, bude pomalu začínat jíst kvalitní jídlo, normální jídlo a tak dále. Jo. jako dítě, ale, opravdu. Přestane kouřit. A tak ono je víceméně 12, že jo, takže jako to je pohoda. Další věc, která je, tak v pondělí se jí ujme člověk ode mě, který jí vysvětlí, co se týče, že žádnou živnost nepotřebuje v tuhle chvíli, protože nevydělává. Absolutně TikTok není okay. Potřeba živnost, vy pouze musíte dávat jako vedlejší příjem, což jí musí vysvětlit pouze úředník, což jí vysvětlí. Vysvětlí, jak to chodí, takže Adela ušetří na živnosti, kterou nepotřebuje, pozastaví si ji teď dočasně a tak dále. Z její strany nebude žádný stream, bude pouze nějakým stylem z mé strany doporučení. No, jak by měl vypadat normální streamer jako ona a tak dále. Udělám pro to maximum. Já nevím, já se omlouvám, ale mně to přijde strašně vtipný tohle, prostě to už je telenovela, to už je opravdu, já nevím, díl 65421, kdy Adéla znovu a opět je ve spáru zachránců, kteří prostě chtějí zbavit dluhu, který chtějí pomoct, který chtějí naučit pořádně jíst, protože to sama v 31 letech nezvládá. A ukážu, že nepotřebuju tady, aby byla na streamu a tak dále. Ten dnes zítra má přesně, svoje... hele, Kláro, přesně to tak bude. Já se omlouvám, jestli to bude jinak, jestli to bude tak, jak on tady říká, klobouk dolů, jasně, v pohodě, ale bude to přesně jako vždycky všude ušek. Snad na to nedojedeš jako všichni. Víme, kam leze Adéla, tam aspoň tak 40 let neroste nic, no. Streamy, pojedu si zase 10 hodin denně a tak dále. Ano. A řekl jsem to Adele na rovinu. My jsme kamarádi, samozřejmě. Ale to René jí říkal, ale taky, kámo. Mně to taky zůstane navždy, ať nehledá v ničem ke vztahy a tyhle ty píčoviny, že nejsem zvědavý na nějaký panický píčoviny a taky jako ví to a žádný léky a tak dále. Zajede. Peťulka, tohle ona potřebovala opravdu. Za psychiatrem, který jí vyšetří, nastaví nějakou léčbu a tak dále. Pokud všechno tohle bude dobře. U tebe není, lžete všichni. Já vám ještě totiž ukážu na Facebooku ten příspěvek, protože je velmi zajímavý. Nemám s tím jediný problém. Pokud Adéla poruší jedinou věc z mé dohody, zaplatím jí na měsíc ubytovnu a jde ode mě. Pokud ti neprojde mnou tak, aby já jí naučil, jak má žít, jak se má prezentovat. Vždycky přijdou jako úplný, jako ty vole, jako že se, jsou jako bohové, prostě. Pokud neprojde mnou, tak končí. Já to nemyslím zlé, jako vůči Jimmymu, ale prostě kámo, to jsou takový řeči, že já nevím. Jak má fungovat, tak už nikým. To říkám na rovinu. Já jsem si tu za 5 let prošel všema strašnýma. Jo, to je divný, že na TikToku vždycky si projdou těma největšíma. A potom chtějí pomáhat a déle. Bude to boj pro mě, ale já mám kolem sebe spoustu lidí a spoustu kamarádů, mám úžasný tým, který se stará o mě, o všechno možný a tak dál. A jak vidíte, první místo v žebříčku, nepotřeboval jsem Adélu, 27 000 follow. Follow mi naskakovat budou, já nastavuju od zítra četvo pro odběratele. Žádný informace neuniknou z mé strany ani z Adély. Pokud Adéla to poruší, končíme, zaplatí mi ubytovnu a jdem na měsíc. Já si beru rekouška, že chci kompletní prohlídku, chci vědět, že má všechno v pořádku, chci vědět, že má v pořádku veškeré dluhy, chci vědět, jakou částku má, se píšu. Tati, seš to ty? Ach jo, ty vole, to je prostě v prdě, jo, když prostě člověk je tak hloupej, že si úplně totálně zničí život a pak tady je někdo, kdo se chce hrát na jejího tátu. Dobrý. Tvojí insolvenci případně a půjde do insolvence. Ona se furt bojí takových těch... To už tady byl plán A, B, C, D, E, F, G, blablabla, bla, od Lofasa, ne? Jako je samozřejmě, že nemůže jít do insolvence, protože všechno seberou a tak dále. Má kolem sebe falešní lidi, který melou a tak dále. Okay. To dělá mi, že musí mít živnost. Uchám, že jsi správný člověk, kámo. Áďa, bohužel, živnost nemusíte mít na to, abyste vydělávali na TikToku, stačí pouze odvíst daně a dát to jako vedlejší příjem. Jako vedlejší příjem z TikToku.
OK, dobře. A bohužel spoustu zákonů, spoustu věcí neví a zbytečně platí za spoustu zbytečných věcí. Takže asi tak, já se tomu nebráním, já mám spoustu času, mám nějaký content a proč ne ještě k tomu zkusit tohle a podívat se na Adélu i ze stránky svý. A Renému jsem dneska i volal, samozřejmě se vší úctou jsem ho požádal, aby tam byl Hausmeister, nechtěl jsem vstupovat do... Hausmeister, kámo, prostě vole. To je taky dobrý jako randál, no, Hausmeister, to mi stačilo, co jsem viděl a víckrát už jako vidět ani a slyšet nechci. Paneláku a tak dále, požádal jsem ho, aby věci všechny přinesl k autu, že nebudu vstupovat do jeho soukromí. Prostě oni ještě vystěhujou, kámo. Že si nepřeju nic natáčet pouze jenom pro policii, bohužel... No, abych to uvedl na pravou míru, já tady absolutně neříkám, aby ji vyhodil na ulici, aby prostě spala pod mostem. To opravdu ne, jako na jednu stranu, jako chápu, je to člověk, ale na druhou stranu, tolik šancí, co dostala, tolik šancí, co si posr... Tolik šancí, kteří lidi prostě byli okolo ní, ty všechny absolutně odstřihla. Vsaďte se, že tohle to stejně nevydrží a vsaďte se, že prostě Adéla bude potom vytahovat špínu na Reného, jak to doopravdy bylo, tomu věřte. A to samý v obráceně, René bude dávat informace o Adéle, protože tohle to pro ně bude samozřejmě cinkačka. Nicméně já tady potom ještě mám jeden screen, který akorát teďko nahrál Rastislav na YouTube a je to to, že psala nějaký slečně, nějaký ženský právě. Prostě on tady říká, že jestli to poruší, tak půjde na ubytovnu. A ona už to porušila ještě v ten den. Okay? V ten den. Z jeho strany nebo z její strany to nějak. Bohužel se nestalo. Z naší strany byl uložený záznam pouze pro policii, aby případně nedošlo k nějakému nedorozumění, že někdo něco ukradl nebo odnesl. Mně to je jak kriminálka Miami. Renému jsem volal, řekl jsem mu to. Já nevím, jestli to přijde strašně zvrácený tohle. V pohodě přijal to, divil se strašně. Já jsem až od dnešního rána v komunikaci, jsou tady nějaké screeny a tak dále. Ale ze včerejška, já jsem s Aděou byl v kontaktu až dneska, ten rozhovor mám nahraný samozřejmě, je to taková ochrana pro mě proti tomu, kdyby Adéla chtěla do budoucna dělat nějaké problémy a vymýšlet si na mě, že já jsem byl v kontaktu déle a tak dále. Jsou tam i veškeré podmínky, které jsem si nastavil, Aďa to přijmula, Rikoušek je v pohodě, pije vodu, vypadá dobře, půjde ke kadeřníkovi, Rikoušek dojde si na veterinu a tak dále a všechno v pořádku. Na mém streamu nebude, Adéla má zakázáno se mé nějakou moji záštitu to vyjadřovat na sociálních sítích bez nějakého mé kontroly. Jole, to je strašný. Oni z ní opravdu dělají absolutně nesvéprávnou, kámo. Mně to přijde jako, že je strašně jako brutální, jo. Já to chápu, u Adély to chápu, ale když to posloucháte, to je normálně jak opravdu nějaká kriminálka. Že v 31 letech ta takhle se sebou nechat zametat, ale ne jako dobře jí tak, že jo, jako kámo asi všechno, co mohla, jako o tom žádná. A potom akorát je problém, že má to akorát svádí ještě na svoje ex, jo. Ale tak si nehledej takový, ne, chlapi. Pepa, kdo by si s ním začal? Musím říct, že opravdu se mi stýská po bezkulce, protože kámo, to byla nejlepší Adéla, to byla p***l, víš co. I s ním, jako to byla sranda, když duelovali a všechno, Adéla potom byla na s***a, že bezkulka vyhrává. Tyhle, to bylo dobrý. Pak, to byl její nejlepší chlap a... Troufám si říct, že možná asi jedinej, který jí měl aspoň trochu rád, Randalis. A tak dále, budu jí ukazovat, kde dělá chyby. Jestli chodí správně se vyčůrat a vykakat, ano. Jestli chodí správně spinkat, jestli je přikrytá. Budeš jí doufám i přikryvat, co Jimmy? A buď se ponaučí nebo ne. Ne. Pokud se stane, že Adéla jedno z těch podmínek poruší, dobře, zaplatí mi na měsíc ubytovnu a okay, rozloučíme se. Nic jiného v tom nehledejte. Já jí dám možnost, buď to přijme nebo ne. Dobře. Já si to chci taky zkusit na jednu stranu. Jo, chci se starat o dítě? Proč? Na jednu stranu taky chci zkusit. Já by... To je za argument, kámo, že si to na jednu stranu chci taky zkusit. Prostě kdo by tyhle svůj čas a svůj život věnoval záchraně Adély, jako jo, je to člověk, já to chápu, všechno v pohodě. Už tady všichni můžeme být jako charita. Vím, že i když Adéla odejde, tak já furt budu mít svoji komunitu. Možná jsem si tím podepsal Ortel, ale zase na jednu stranu, proč ne? Kolem sebe mám super lidi, kteří jí postarají se o práci, úřady a tak dále. To chci vidět, kámo. Ano, ale je ti jasný, Jimmy, že i když půjde do té práce, tak jako tam nevydrží. Kázáno streamovat Adéla. Má z mé strany, pokud se dodržet a poradit a projít léčbou a tak dále, byla dohoda, že nebude streamovat, nebude se veřejně vyjadřovat, dá si svocit sociálních sítí a od veškerých bulvárů a tak dále zakázáno. Její mobil nemám pod kontrolou samozřejmě, je tu, pohlídám si, aby nebyla v komunikaci s nikým. Miruš, tý šlo pouze o to jí sebrat psa. Michel Castello nevím, Michel nevím, co tam na tom je. Miruš chtěla psa Rika
aby si ho mohla vzít ona. Michelle, nevím, jestli to měla v dobrém nebo špatném úmyslu, nemůžu soudit, nebyl jsem v ní kontaktu, nabídla tam nějakou pomoc Michelle Castello, že by si ji údajně vzala někam. Hele, já vám musím ukázat už ten screen. Aha, tak si měla zůstat u Reného, ten aspoň ti nedával podmínky jak psovi. Já nevím, co mám dělat, nemám nenájem, tak já nevím, jak ti mám pomoct. Zlato, strašně jsem to kvůli bývalým nemám ani byt nic. Musela jsem to prodat, protože mě nutili do toho. Áďo, ale tohle ne, nelži mi. Ty si ten byt prodala sama. Jestli chceš pomoc ode mě, tak nelži. To už je tady vidět, že prostě měla zůstat u Reného, takže je vlastně u toho Jimmyho. Takže kde je ta ubytovna, se ptám. Neproběhne podle mě. Na nějakou chatu, nebo jestli jsem to dobře pochopil. Pokud se stane, že Adela jednu z mých dohod poruší, vleze mi na stream, vydá video, či bude komunikaci s někým jiným. Tak pošleme mu to? Tak dále, po dobu 3 měsíců léčby a možnosti práce. Končím, platím ubytovnu a odchází. Jsem člověk, který pošle na ulici, samozřejmě zaplatím je ubytovnu, penzion na celý měsíc. Nemám problém s penězna. Áďa to ví, má u mě veškeré jídlo, veškerou hygienu, veškeré oděvy. Nakoupil, je tady plná lednice. Bude nosit tvé trenky, jo, Jimmy? Chci, aby se naučila jíst, pravidelně spát a tak dále. Vím moc dobře, že nejsem člověk, který slyší na to, že mám záchvat. Už jsem jí to řekl, že to si strší někam, že jsem zvědavý na pubertácký výlevy a tak dále. Pokud se to u mě bude dít, končíme. Můžete mě odsoudit, můžete mě poslat do první. Ale víceméně já proti tobě jako Jimmy nemám skoro jako vůbec nic. Jenom mi přijde, že tohle je prostě jako hrát si na velkýho tátu, možná nevím, na velkýho pánička a dávat jí prostě takovýhle ultimáta jako psovi. Já z jedné strany tohle to chápu, ale z druhé strany si zase furt jako beru to, že Adela je jenom člověk a prostě takovýhle ty příkazy, kámo, ty jsi pro ní cizej člověk, když to tak vezmeš, jo. A ty chceš mít pod kontrolou její auto, ty chceš mít pod kontrolou její dluhy, ty chceš mít pod kontrolou prostě absolutně všechny její dokumenty. Chceš mít pod kontrolou to, s kým si píše, jak bude streamovat, nebude streamovat. To už mi přijde jako docela jako velký jako sci-fi, jo, ale dobře. Tím způsobem Adela samozřejmě si to zaslouží, jako neříkám, jo, Adela je prostě Adela, ale problém je akorát jenom to, že vlastně tady to, co teďko akorát si tady včera řekl, takže to tady zůstane na internetu a potom, až se to zase celý posere, tak akorát jenom za hlupuně budeš ty, kámo. A já si myslím, ty, jak tady říkáš, že tady streamuješ od rána do večera, máš tam svou komunitu, tým, všechno. Potom zpětně si řekneš, hele, stálo mi to za to? Jo, jako všichni, co jí chtěli pomoct, jako jo. Asi mě to trápit nebude. Já si to rád zkusím. A pokud neprojde nějakým způsobem mnou, nemá právo někomu něco přikazovat. Nemá a... Nemá, ale pokud se na tom dohodneme a ona s tím souhlasí, tak je to naprosto pořádku. Jo, manipulátor. A pokud neprojde ani mnou a nějakým způsobem, tak už nevěřím ničemu. Fakt mě jako udivuje to, že prostě jako tady týpek si hraje na boha, jo. Já jak říkám, nemám proti němu nic, ale tady podle toho, co jsem vyzněl, tak tyhle, on je ten nejlepší a on jí prostě dá do latě. Uvidíme. Jsem furt zastánce toho, že věřím tomu, že pokud se s Adelou dokáže jednat normálně, dokáže se jí ukázat, jo, že může fungovat. Dneska mi řekla, že ano, je finančně negramotný, negramotná, potřebuje pomoc. Já jí tu pomoc dám jí pomoc psychiatra, mám kámošku psychiatričku, která prostě se o ní postará. Kámošku v celé řadě, se starají o úřady a tak dále. Okay. Nebude mít žádný starosti. Pokud ti někdo budete psát a tahat s ní o nějaký ty, napíše vám vždycky zprávu pouze typu, nebudu se k dané situaci vyjadřovat, pěkný den. To jsme viděli, kámo, no dobrý, no, tak jako jo, hele, dobře, Jimmy, říkám, nemám proti tobě vůbec nic, ale tady tím si to, ale si přestřelil podle mýho, ty teprve zjistíš, jaký to doopravdy je, jo, ona prostě je, kámo, ta se nezmění, všichni se jí snažili změnit, Pepa, René, ty teďkon, potom ty dvě slečny, u kterých ona bydlela, já už si ani nepamatuju, jak se jmenujou, kámo, to už je dlouho. Už nějaký půl roku určitě. Martin, všechno. No a dokonce jsem tady našel nové video, kde vlastně, protože včera byl René na TikTokovém srazu a tam vznikaly tady ty petelice. Je tam DMCA hudba, takže tu vám nemůžu teďkom pustit, ale... Jak se do toho zabořil ještě a ještě to chci poňohňat. A samozřejmě je to jenom natočený na voko, že jo. On se s ní normálně chtěl líbat. No to není možný, to mi neříkejte, že to není nahraný. WTF? Ty král, jste nějakou to. Ty vole René, co tady děláš? Hele, mám otázku. Hele, líp jak šopali kadel, nebo ne? Kámo, ten je nalitý jako prase. Tak jsme na TikTok srazu. Hej! A René,
se právě rozešel se Šopinou, takže peace a enjoy. Já už tomu vůbec nerozumím. Vůbec. Ta platforma TikTok, to je tak zvrácená platforma, hoši a holky samozřejmě. Kámo, to je brutál. A včera ještě asi okolo nějakých 11 hodin večer, tak Adéla přidala na Instagram novej post a je tam krásný večer. Dnes jsem se odstěhovala od Reného, čemuž se oficiálně vyjádřím zítra, takže to je dneska. Dnes bych chtěla informovat o tom, že jsem si vědoma všech Jimmyho podmínek a dělám to z vlastní a dobrovolné vůle. PS, s Rickem jsme v pořádku. Tady to, co tady akorát teď čtu, tak mi akorát jenom ukazuje to, že to prostě Adéla nepsala, protože je to až moc dobře napsaný a je to prostě divný na Adélu, takže kámo, prostě tady vidíte, že buď to psal Jimmy, nebo to psal někdo jiný, ale Adéla určitě tohle to nepsala, takže jako věřit tomu, že to dělá z vlastní a dobrovolné vůle, když tohle to ani sama nenapsala. Nevím. Tady máme dokonce fotku, jak jí stěhovali tady asi housemeister, koukám, nějaká ženská a tady už jí to lifrovali hezky krásně do auta. Mickey Long tady napsal docela zajímavý post a to je to, že můj skromný odhad situace. Jimmy jen mlží, doma jí nemá. Podle mě je domluvený se Strupiny rodinou, u které je a dělá zastírací manévry, protože rodina nechce být stalkována. A v pondělí příští týden nastoupí na odvykačku na sociální sítě, protože si to rodina přeje a je to jejich podmínka. Ty Jimmyho podmínky dost nápadně připomínají podmínky rodiny, nemyslíte? To storíčko na IG, co napsala, taky jednoznačně nepsala sama. Čili už u sebe ani nemá telefon. Podle mě to psala její sestra. No, jako tohleto je docela dost asi zajímavý. Myslím si, že určitě tady v té facebookové skupině bude o tom vášnivá debata, což už je tam teda 95 komentářů. Se přiznám, nevím, je mi to upřímně jedno. Na druhou stranu, já chci vidět, co teda Jimmy tady teda opravdu udělá. Jsem zvědavý, jestli teda jako jedinej mluvil pravdu. Ještě vám teda chci ukázat, máme tady nějaký fotky, já vám to ještě aspoň trošičku ukážu, to stěhování, aby jsme to tady už měli všechno. Takže tady Adéla má nějaký ty věci, jasně, tady asi je taška na rykouška, kabelka, tady si asi s někým dopisuje. Tady máme Stefise a tady máme housemeistra. Tady vidíte podle tetování, že to je Jimmy, OK, tady je nějaká ta ženská, jo, to je všechno. Takže můžu vám říct, že story 451 je zase tady, Adéla zase bude končit na sociálních sítích, Adéla se zase přestěhovala, to už je možná asi 7. stěhování tento rok, což jako paráda, nebo nevím, je to asi 65. nevím, ta se stěhuje každou chvíli. A já si myslím, že se máme na co těšit. Dneska teda bychom měli dostat vyjádření Adély, proč se odstěhovala, jak se odstěhovala, kam se odstěhovala. Jenom vám řeknu takový můj skromný názor asi nakonec a to je to, že prostě můžete se snažit sebe víc, ale Adélu prostě nepřeměníte. Adéla už je taková a jenom bych jakoby chtěl říct, že si vzpomeňte na to, kdo jí všechno chtěl pomoct a kde skončili a jak dopadli. Okay. Není to prostě jednoduchý. Adéla si uvědomí, že už tohle je na ní moc. Já si myslím, že určitě už si to uvědomuje podle té konverzace. Může se stát vždycky, že je to nějaký fake, jasně, s tím musíme počítat, ale nicméně ona už za ty léta, co dělá na sociálních sítích a prošla si XY chlapama, co prostě se jí snažili buď nějak vyždímat jak prachama, nebo emočně, nebo prostě si s ní akorát dělali jenom dobrý den, nebo si z ní dělali hotel prostě a takovéhle ty věci, tak jenom prostě už si myslím, že tohle na ní není a ona sama potom bude chtít streamovat, protože my všichni víme, jak se teďkom vrátila na to streamování, my všichni víme, že říkala, že hele, já jsem na ten TikTok prostě už musela jít, protože vy mě tady chcete a TikTok bez mě není nic, takže jako ona stejně zase se vrátí, nepůjde pracovat, když půjde pracovat, tak ji tam stejně vyhodí, protože bude absolutně neschopná a stejně jako to bude furt to samý dokola. Takže já jsem jenom zvědavý, jak tohle to dlouho u toho Jimmyho vydrží, jestli je teda u toho Jimmyho, jestli není u rodiny a můžu vám říct, že jsem fakt zvědavý, jako fakt, jako Jimmy tady jako mluvil jako spasitel národa, spasitel Adély, takže uvidíme, co čas přinese, no, co zase naše Adélka vymyslí. Nicméně, dámy a pánové, já vám velmi děkuju za váš čas, děkuju, že jste tady byli a samozřejmě děkuju za lajky, komentáře a odběrosáky, jste absolutně nejlepší. Hele, Adéla, když skončí, skončí, nám je to jedno, my pojedeme stále, budu stále rád, pokud budete docházet na mé streamy, budu stále rád, pokud budete sledovat naše i jiná videa, prostě něco vymyslíme, je to jako pohodička. Děkuju. Mějte se krásně a zdraví a sebe. Čus.